nejlepší webovky z jako. To jsou, ale tam byly ty hry, pamatuješ si, ne? Když jsme byli ještě mladí a já jsem našla takovou super hru. Jo. Pamatuješ si to, ne? Koukej, sleduj. Jo, pamatuju. Dobrý, co? Že jsi to našla, ty jo. Ona jsem se taky živila. Sleduj. Jo, ty to byly taky dobrý. Hele, ale já si pamatuju, že tam byly jedny a ty byly fakt dobrý, jako. A to byly, myslím, že sopránky, vůbec také tam stály. Jo, počkej. To jsou Jsou ty na ty kaplety. Tak je půjď, prosím tě. To je ona. Takový mademoiselle. Tak dobrý zase, už se mi to nelíbí. Ale to, jo, a pamatuješ, oni se dali přece i kombinovat. To si nepamatuju. Tak já to zkusím, třeba to bude. Tak fajn. Pum, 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 pum,